아니 겨울에 쓰라고. Já si myslím, že jim to je jako dvoumetrové rozestupy. Vy neznáte, že máte být dvoumetrové rozestupy? Čau. Já se nechám nakazit. Mám dětky, ale jako jsem to přilepisoval. Mám, no. Podívejte se, tady je výsledek. Super. Pozdě. Roberte, umí. Kam jdeš? Takže všichni děti, kteří mají zlomené nohy, pozměštěné palce, bolavé záda, kolena, bolí hlava nebo bříško. A dávejte si pozor, je to velmi nebezpečný jet. Nepí to. Takže všichni teď půjdou dopředu. Protože tohle je veliká nejlepší situace, takovou hromadnou zlomeninovou akci jsme neměli. Ne, všichni! To jsou všichni! Ne, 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 všichni! Ne